Martin Pleva a jeho pěkně vyvedená Škodovka Stovka. Dvouvozů Honda ve startovním poli. A jsou to zároveň i vítězové třídy nebo podtřídy E1 H Škoda, takže dva poháry s rukou ředitele závodu a mladé paní Urbanové. Věcné dary, naše hostesky vzorně přichystaný. Chlapi, velká gratulace, díky za vaše výkony. Tentokrát je to trochu jednodušší pohár, jsou krásné, ale je to jen ty pokryčky.